přísně tajné cvičení spojeneckých vojsk. Bylo mi 22 let. Nebyli jsme připraveni na válku. Se stalo cílem smrtícího nacistického útoku. Oblast, kde jsme bydleli, se stala v podstatě střelnicí. Děsivý masakr nepřežili stovky vojáků. Měli jsme mlčet a dělat, že nic nevíme, a to přesně jsme také udělali. Utajovaná katastrofa dne D. Ve čtvrtek v 21 hodin na CS History.